Tak přeju všem přítomným pěkné odpoledne. Stále jsme na konferenci OpenAL a pokračujeme odpoledním blokem v tématickém třetím okruhu, kde se teďka dovíme něco o tom, jak by mohl počítač umět rozumět českému mluvenému slovu a nechat se tím ovládat. Nevím, a to se asi v zápětí dovíme, jestli to znamená i to, že by tímhletím dokázal mluvit. Takže předávám slovo Jindřichovi dítěti a auditoriem jeho. Super, takže děkuju. Já jsem teda Jindro dítě a dneska vám tady něco povím o projektu Mozilla Common Voice, o tom, co to je a jak byste do něj mohli sami přispět. Tak jenom z začátku se ještě krátce představím. V současné době studuju informatiku na VUT v Brně a všude v prezentaci najdete dole odkaz na můj e-mail. Pokud vás cokoliv zajímalo, můžete mi klidně napsat, rád odpovím, nebo ještě v průběhu prezentace do chatu můžete psát jakýkoliv otázky. Budu se snažit odpovídat, jak to bude možný. Tak, aby jsme začali, vezmu to trochu ohlikou, proč vlastně Common Voice vzniklo, než vám povím, co to vůbec je. Určitě všichni znáte nějakého hlasového asistenta, ať už Google Assistant, Alexa, Cortana, Siri. Nejspíš jste už některý z nich i někdy zkoušeli aspoň používat, ale všichni tyhle asistenti mají jednu věc společnou, a to je, že jsou uzavřený. Pokud chcete použít tyhle asistenty na nějaký vlastní projekt, nemáte moc na výběr, než je použít na nějakým hardwareu pro ně speciálně určeným, a nemáte s ním možnost s nima dělat takové věci, jaké by byly potřeba. Třeba Google Assistant sice umožňuje dělat nějaké vlastní skripty, nějaké věci, které s ním můžete dělat, ale pořád to ve výsledku chodí přes toho Google Asistenta. Jakékoliv hlasové záznamy, co s tím děláte, tak chodí přes Google. Některým lidem to nemusí vyhovovat. A pořád to vyžaduje dost výkonné zařízení, na kterém to běží, aby to nějak rozumně fungovalo. Pokud chcete k těm vlastním asistentům nějaké alternativy otevřené, tak někteří možná znáte Microsofta, ale ten zase běží nad projektem Mozilla Common Voice, takže o tom ještě bude řeč dál. A pokud si chcete dělat něco jiného, tak já osobně jsem teda už žádnou jinou existující otevřenou alternativu nenašel. Pokud si chcete dělat něco vlastního, tak potřebujete nějaký systém na zpracování přirozeného jazyka, nějakou logiku, co ten asistent bude dělat. To není zase tak těžké, jde to udělat, ale není to jako předmětem téhle přednášky. Pokud byste si chtěli něco takového dělat, můžu vám v tom pomoct například lexikografický data na Wikidatech, o kterých tady mluvil Standa Hráček 3 hodiny zpátky. A pak ta důležitější a problematičtější část, což je nějaký systém pro rozpoznání přirozené řeči. A tam je ten zakopaný pes. Pokud chcete vytvořit nějaký vlastní systém pro rozpoznávání řeči, tak ho v dnešní době pravděpodobně budete se snažit rozběhnout nad nějakým systémem strojového učení. A tam je důležité to slovo učení. Abyste takový systém mohli rozběhnout, potřebujete hodně dat, na kterých ten systém můžete naučit, jak se má chovat, má v podstatě zjišťovat. Což znamená, potřebujete celkem hodně hodin nějakého audiozáznamu mluvené řeči a k ním potřebujete i textové přepisy toho, co by z toho systému mělo vypadávat. V češtině toho moc neexistuje. Na Wikimedia Commons jsou například sice nahrávky výslovností různých slov, tam jsou ale takový všelijaký problémy, jakože například v některých nahrávkách je slovo vyslovováno jednou, v některých nahrávkách je slovo vyslovováno vícekrát, v některých nahrávkách může být vyslovováno více slov zároveň, nikde nemáte garantovaný, že ten přepis je správně a ve výsledku to taky není žádná velká kvanta audiozáznamu, myslím, že do hodiny se to vejde. Na Wikimedia Commons pak můžete najít například taky projekt Čtená Wikipedie, ale pořád se to drží v rámci několika málo hodin a u Čtený Wikipedie zase máte ten problém, že
nahrávky nemusí být nutně přesným čtením jakoby toho textového textu Wikipedie. A na druhou stranu ani nemáte jistotu, že se k tomu textu Wikipedie nějak snadno dostanete. Při čtení mohly být některé odstavce vynechány nebo přeskočeny. Pokud byste to chtěli nějak automatizovaně zpracovávat, byl by to problém. A pro učení systému rozpoznávání řeči je navíc dobré, aby ty jednotlivé nahrávky byly spíš kratší než delší. A jednotlivé nahrávky z projektu Čtená Wikipedie se pohybují kolem čtvrt hodiny, myslím, co jsem se posledně koukal. Takým dalším a v podstatě posledním vysloveně otevřeným datasetem českým, co jsem našel, je Vistadial, který byl vytvářen pár let zpátky na Karlově univerzitě, jakožto nahrávky telefonních konverzací. Problém s Vistadialem je, že to má zase jenom 15 hodin, myslím, audiozáznamu. Je tam celkem dobře zručená kvalita, že tam ty nahrávky jdou přesný, přepisy budou přesný. Problémem je tam spíš hlavně ta kvantita, že 15 hodin je pořád relativně málo na některé věci. Potom už existují jenom takový drobnější datasety, ale ty jednak objemově nejsou nic moc a druhák nejsou většinou umožněno jejich použití pro komerční využití, což u těchto dvou jde. A pokud si neděláte nějaký projekt vysloveně sobě do kapsy, tak se vám celkem hodí, když ho můžete komerčně i pak využít, abyste měli nějakou motivaci k tomu vůbec dělat. A to s těma datasetama prostě nejde. A tady vstupuje do obrazu projekt Common Voice. Projekt Mozilla Common Voice je v podstatě databáze hlasových dat, použitelných například pro trénink systému rozpoznávání řeči. U projektu Common Voice máte jistotu, že tam nebude žádný problém s komerčním využitím ani s čímkoliv jiným, protože všechna data v projektu Common Voice jsou distribuovaná pod jako volné dílo nebo pod odpovídajícíma právníma systémama v praxi licence Creative Commons 0, CC 0. Data v projektu Mozilla Common Voice jsou sbírána na základě principu crowdsourcingu od všech možných dobrovolníků, jako jste například i vy tady, doufám. A pokud se chcete na to rovnou podívat a nebaví vás tady mě poslouchat, máte tady odkaz, můžete si rovnou do prohlížeče jít se podívat, mě to vadit nebude. Na projektu Common Voice jsou sbírány nahrávky jednotlivých svých vět, každá věta do 10 sekund, aby ty věty byly co možná nejpoužívatelnější pro systémy učení rozpoznání řeči. A hlavním cílem je přesně přečíst věty, které tam jsou zadané. A to je v podstatě všechno. Víc ani nepotřebujete pro systémy strojového učení. Pokud byste se chtěli do projektu Common Voice zapojit, je tady několik takových kroků, ve kterých se můžete zapojit. Projekt Common Voice sbírá věty v několika krocích, z nichž prvním je samotné sbírání vět, které jsou pak dále čteny a dál zpracovávány. Takže tím prvním významným krokem je sbír vět. Pro češtinu je sbír věd v současné době už dokončen v takovém stavu, že prozatím máme věd dost, nepotřebujeme další věty sbírat. I když v budoucnu se to doufám zase změní, pokud lidi začnou nějak víc nahrávat, věd samozřejmě zase ubyde volný. Jakmile jsou věty sezbírány, už se pokračuje k nahrávání věd. Aby byla zajištěná kvalita datasetu, jsou každá věta i ověřená, že byla přečtená správně, bez chyb. A dvakrát za rok je celý dataset vydáván, vždycky v červnu a prosinci. Takže jenom napřed krátce ke sběru věd. Sběr věd probíhá primárně v nástroji pro sběr věd. A potom probíhají jednou za čas nějaké manuální velké importy dat z Wikipedie, nebo například proběhl z datasetu Europarl. Napřed k Europarlu. Europarl je v
podstatě jsou záznamy z zasedání Evropského parlamentu, jejich přepisy. Vzhledem k tomu, jakým způsobem operuje Evropský parlament, tyto jsou v podstatě volné dílo úplně bez problémů, lze je používat. Byly zahrnutý nějakým automatickým skriptem. Některé věty můžou být takový nepřirozený, ale zase takový problém s nima není. Vlastně fungují bez problémů. Import z Wikipedie byl takový trochu problematičtější, protože Wikipedia není zveřejňovaná pod licencí kompatibilní s CC0. Wikipedia je zveřejňovaná sice pod Creative Commons, ale s těma nějakýma dalšíma klauzulema. Takže tam se muselo postupovat specifickým způsobem, že se z každého článku mohly importovat maximálně 3 věty. Musely být importované úplně strojově. Pak to prošlo ještě speciálním systémem ověřování kvality. Nebudu vám tady tím zatěžovat, prostě import z Wikipedie už je taky hotový. A není třeba se ním nějak dál zabývat. Věty z Wikipedie už jdou v Common Voice normálně najít. Pokud by vás zajímalo to sbírání věd a chtěli byste provést nějaký vlastní specifický import, prosím, konzultujte to s námi předtím. Dost často tam můžou být takový nepěkný problémy z licenčního hlediska. A i pokud to, se to pokusíte táhnout přes nástroj pro sběr věd, uděláte si hodně nepřátelů, protože tam se musí každá jednotlivá věta manuálně odkliknout. Pokud děláte nějaký větší import, existují způsoby, jak ty věty protlačit do hotového datasetu s nějakým jednodušším ověřováním bez toho nástroje pro sběr věd. Takže nástroj pro sběr věd. Existuje tady na této adrese. Hnedka vám ukážu, jak se s ním pracuje tady na screenshotech, ale ještě se zmíním. Pokud jste někdo už používal nástroj pro sběr věd v minulosti, tak asi 3 týdny zpátky byl nástroj pro sběr věd v backendu dost přepracován a spolu s tím bylo i v podstatě skončila platnost všem bývalým uživatelským účtům, které tam existovaly. Pokud jste už někdy nástroj pro sběr věd v minulosti využívali a měli jste tam zložený uživatelský účet a chtěli byste si data z toho uživatelského účtu přenést i do nového uživatelského účtu, tak včera o půlnoci byl oficiální deadline na tuto migraci, ale neoficiálně ještě do zítřejšího poledne by mělo jít ty účty přenést. Takže pokud jste měli účet na starém nástroji pro sběr věd, teďka je nejvyšší čas si ty účty přenést, pokud po ně nechcete přijít. Takže pokud vlezete na adresu nástroje pro sběr věd, uvidíte takovouhle hezkou stránku, nějaký úvod. Stránka je pouze v angličtině, na české lokalizaci i na lokalizacích všech dalších se. Teoreticky pracuje, ale ještě to bude nějakou dobu trvat. Zatím ani není odhad, kdyby to zhruba mohlo být. Takže tady vlevo klikneme na přihlásit. Přesně dělá se to takhle normálně single sign-on formulář Mozilla. Pokud máte účet u Google, můžete se přihlásit přes účet u Google. Pokud máte účet na GitHubu, můžete přes účet na GitHubu. Pokud použijete Firefox a používáte ty jeho účty, můžete se přihlásit i přes to. Nebo prostě přes nějaký e-mailový účet, přihlásíte se, na mail vám přijde normálně odkaz, odkliknete odkaz a jste přihlášený. Uvidíte takovouhle hezkou stránku profilu. Ještě upozornění, že je nejvyšší čas si zmigrovat účet, pokud jste ho měli na stream nástroji. Tady je když tak na to i tlačítko v levém sloupci, jak jsem říkal, nejspíš zítra kolem poledne by to tlačítko mělo zmizet a pak už to nepůjde znova udělat vůbec. Takže založíte si účet, vyberete si jazyk, do kterého chcete přispívat, předpokládám, že většinou čeština, přidáte jazyk a můžete jít přidávat jednotlivé věty. Nebo napřed se ještě můžete podívat na statistiky. Z toho uvidíte, že nějakých 9000 vět je celkem v nástroji, 107800 už bylo ověřených, že je správně, a nějakých 700 zbývá ještě na ověření, že v nich nejsou gramatické chyby, že v nich nejsou překlepy, že ty věty splňují všechny potřebné podmínky. Pak
potom můžete jít před nějaký věty, pokud vás to zajímalo. Vyberete si jazyk, do kterého chcete přidat. Napíšete věty, do kterých chcete přidat, vždycky jednu větu na řádek. Napíšete, z jakého zdroje jste je přidali. A pak zaškrtnete tlačítko, že jste si 100% jistý, že věty jsou z veřejného, jako, že věty jsou zveřejněny jako volné dílo. Už jste si toho nevšimli tady, možná jste si toho všimli tady, nebo tady. Na to volné dílo prosím dbejte. Vždycky se tam najde nějaký člověk, který neví, co je to volné dílo, nebo na to zapomene, nebo si toho nevšimne. Objeví se tam hromada věd, které jsou skopírované z nějaké knížky, nebo z nějakého scénáře, z nějakých titulků něčeho. A pak je problém. Pak se musí klikat tady na ten hezký malý odkaz v nejvím spodním rohu. Nahlásit problémy s licencováním. Tam musíte napsat, kdo tam ty věty přidal, z jakého zdroje jsou. A my je z té databáze musíme odstranit napevno. Nestačí jim při ověřování věd odkliknout, že ty věci ty jsou špatně, musí se jí přesunout odkaz, jsou s tím pak jiný problémy, když se to neudělá. A pokud by se to dělalo jenom přes zamítání věd, hrozí, že se to dostane do hlavní databáze a pak už s tím bude problém hodně velký. Takže věty přidáte, zaškrtnete, že jsou volné dílo, že jste si tím 100% jistý, a ty odeslat. A pak, pokud už máte věty přidaný, zlači vás nenapadají, tak můžete jít pár vět i ověřit. Věty si ověřujou tady, v takovým hezkým aplikacím do skraní. Vždycky vidíte celou větu, z jaký zdroje byla převzaná, takže tady například vidíme, že věta byla vzita z díla RUR od Karla Čapka. Bylo to vzitý z Wikizdrojů. A autor si je celkem jistý, že věta je zveřejnitelná jako volné dílo, protože Karel Čapek zemřel už více jak 70 let zpátky. Ale co nevidíme, vidíme tady, že tady chybí mezera, takže věta v sobě má gramatickou pravopisnou chybu, překlep, takže musíme dát, že věta není dobře. Im Šumrová už mu dokáže být velice vtipná, tato věta už vypadá celkem dobře, ale osobně bych tady viděl trochu problém s tím Amy Schumerová. Nejsem si úplně jistý, jestli by to všichni lidi vyslovovali stejně, jestli by to bylo úplně bezpečná tato věta, protože to, co chcete, je, aby to všichni lidi vyslovovali stejně, aby pokud nad tím budete něco trénovat, tak ten model pak nebyl zmatený, což se to po něj vlastně chce, že každý mu tvrdí něco jiného. Takže pokud je tam nějaká takováhle věta, kde může být víc možných výslovností, radši zase zaškrknout, že ta věta není dobře. Tady ostatní věty už jsou celkem dobrý, nejsou tarantinovské, nesnaží se být tarantinovské, v tom osobně nevidím žádný problém, takže ano, předvedená varianta, navržená varianta, není na nich větách nic špatného, sice vypadají jako, že byly předvzatý někde s titulkům, ale v tom není problém. Není tam tečka, jste si možná na konci všimli, ale to taky ničemu nevadí, takže se může dát ano. Pak nějakých 145 dalších stránek, vždycky po 5 větách, můžete se tím proklikat, každou větu ohodnotit. Až skončíte, dáte finish review, nezavřete ještě stránku, chvilku napřed počkáte, dokud se věty neodešlou. Pokud stránku zavřete, tak se věty neodešlou a můžete začít od znova. Pokud by vás kdykoliv v průběhu ověřování zajímalo, nebo se zapomněli, na základě čeho máte ověřovat, tady můžete kliknout, zobrazí se vám taková hezká tabulka, takže ověříte věty, odešlete a máte hotovo. Pokud budete přidávat nějaké věty do nástroje pro sběr věd, tak si musíte dát na několik hlavních věcí pozor. Znovu opakuju, dejte si bacha, aby věty byly jako volné dílo. Pokud jste je vymysleli úplně sami, je to ideální. Pokud máte od jejich autora originálního vysloveně napsáno, že můžete zveřejnit v rámci projektu Common Voice jako volné dílo, je to taky fajn. Pokud autor těch věd už je aspoň 70 let po smrti, taky v tom není problém. V jiných případech už s tím problémy být můžou. Co by se v těch větách rozhodně nemělo objevit, jsou jakýkoliv číslice, jakýkoliv zkratky. Pokud potřebujete nějakou větu, ve které je číslo, vypište to číslo slovy, jako 11, 7, 86, dejme tomu.
co se týče speciálních znaků jakýkoliv diakritiky, tečka, čárka, hvězdič, vykřičník, otazník se objevit můžou, ty jsou normálně součástí věty, ale jakýkoliv zavináče, mřížky, závorky, jiný znamínka, tam nemají moc co dělat. Nevím, jak bych je měl vyslovovat. Tečka, čárka, vykřičník, otazník vyslovit zvládnu. A jednotlivé věty, které předáváte, by se měly držet do maximálně 14 slov. Pokud budou kratší, bude to o něco lepší. A spíš pohodně lepší. Dlouhé věty už mají i pak problém, že se v tom člověk snadno ztratí při čtení nebo při jakýkoliv kontrole. Tím kratší, tím lepší prostě. Pokud ty věty pak budete ověřovat, tak znova zkontrolujte, že jsou ty věty jako volné dílo zveřejnitelné. Pokud si nejste jistý, že jsou, jestli náhodou nejsou z nějaké knížky, pokud například za sebou bude víc věta, ty budou se tvářit jako, že můžou být součástí nějakého uceleného textu a autor přitom bude mít uvedený, že jsou jako volné dílo 100%. Nebojte se tu větu třeba skopírovat do Google, občas vám to znajde, že je to z nějaké knížky a pak je s tím problém, takže pak musíte kliknout na ten hezký odkaz, že je tam nějaký problém s licencováním, nahlásit a my s tím něco uděláme. Ještě jsem se tady nezmínil, pokud byste měli jakýkoliv problém s touhle stránkou, že vám nefunguje, můžete to tady i nahlásit chyby na GitHubu. A pokud byste měli jakýkoliv všeobecný dotaz k tomuhle, je tady odkaz i na Discord, tam můžete normálně položit otázku, je to v podstatě normální forum, akorát zase pouze anglicky. Jakmile si ověříte, že věty jsou jako volné dílo zveřejnitelné, tak samozřejmě zkontrolujete, že v tom nejsou pravopisné gramatické chyby, protože pravopisné gramatické chyby nikdo nechce. Zkontrolujte si, že jsou ty věty snadno vyslovitelné. Pokud si nejste jistý, prostě si je zkusíte vyslovit. Uvidíte, jestli to zvládnete vyslovit. Jestli to zvládnete vyslovit za maximálně 10 sekund, tak je to dobrý. A pokud si náhodou u nějaký konkrétní věty nejste jistý, jestli jí dát ano nebo ne, tak ji radši dejte ne. Vět je dost, není nikdy problém přidat jich kus víc, problém je vždycky spíš s tím ověřováním. Takže když se zamítnou i některé věty, které by mohly být dobrý, není v tom zase takový problém. Ještě abych se zmínil, jak funguje to ověřování. Každá věta musí projít minimálně dvěma hlasy. O každé větě musí hlasovat minimálně dva lidé. Pokud se dva lidé zhodnou, že věta je správně, tak se věta považuje, že je správně. Pokud se dva lidé zhodnou, že je špatně, tak se považuje, že je špatně. A platí to, kterých dvou hlasů se dosáhne dřív. Takže pokud jeden se rozhodne, že je správně a pak dva, že je špatně, tak je věta špatně. A už s tím nikdo nic neudělá. Ale samozřejmě, když je špatně, je to furt lepší, než kdyby byla. A ve skutečnosti byla správně, tak je to furt lepší, než kdyby byla označena jako správně a ve skutečnosti byla špatně. Teďka se mi to tady trochu nenačítá, tak musím proklikat tady. Jo, super, už se to načetlo. Nahrávání věd. Jakmile máme věty sezbírané, tak můžeme už přikročit k jejich samotnému nahrávání, aby jsme získali ty audiozáznamy, které se nám tak moc hodí. To probíhá na adrese, tady na hlavní adrese commonvoice.mozilla.org. Pokud chcete sami nahrávat, co k tomu potřebujete, je jenom nějaký moderní prohlížeč, nějaká novější verze Firefoxe, novější verze Chromu. Jinak tam, pokud to nepojedete na něčem vysloveně starým, fungovat by to mělo. Vím, že tam nějakou dobu byly nějaký problémy se Safari, ale jak to je teďka se Safari, netuším, nepoužívám. A pak k nahrávání potřebujete nějaký v podstatě libovolný mikrofon. Pokud se v tom mikrofonu slyšíte sami, je to dobrý, na projekt Common Voice to stačí. Protože, což jsem ještě nezmínil, Mozilla Common Voice se nesnaží vybírat takový ty ideální studiové nahrávky, protože pokud budete někdy používat nějakého hlasového asistenta, je celkem vysoká šance, že kolem vás bude někdo mluvit, nebo budete v nějakým hlučným prostředí, a vy samozřejmě chcete, aby vás ten hlasový asistent rozpoznal i potom, aby byl schopný říct, co jste mu řekli. Takže
je jenom fajn, když podobný neideální prostředí bude i při vytváření nahrávek. A nahrávání probíhá v nějakých sadách vždycky po 5 větách. Takže abychom si to ukázali, tak když lezete na tu adresu, uvidíte takovou stránku. Pokud plánujete nahrát, dejme tomu maximálně takových 100 nahrávek, můžete rovnou kliknout tady na tlačítko Mluvte, nahrát ty nahrávky a pak už se na stránku nikdy víc nevrátit. Pokud máte v plánu nahrávat nějak víc, nebo se prostě jenom chcete vidět sami sebe v žebříčku, doporučím vám se přihlásit. Co se týče toho, že byste chtěli mluvit víckrát, tam je hlavní problém s tím, že nějaké systémy strojového učení výrazně preferují, pokud mají od každého uživatele jenom nějaký omezený počet nahrávek. Pokud byste tam namluvili třeba jako někteří lidé 6000 nahrávek, je to sice fajn, že tím rozšíříte dataset, ale ty systémy strojového učení by pak nemuseli zvládat tak dobře rozpoznávat jiné lidi. Takže někteří uživatelé toho datasetu se pak můžou rozhodnout, že si od každého uživatele zahrnou jenom maximálně, dejme tomu, 200 nahrávek. A pokud nebudete přihlášený, tak se vám každá druhá vaše nahrávka bude zobrazovat jako od jiného uživatele. Nemusíte se bát, že pokud byste byli přihlášený a nahrávali jste, tak by pak byl někdo schopný zjistit, že zrovna tenhle ten Pepa uživatel má takovýhle hlas, tak nemluví. Ve výsledním datasetu jediný, co je vidět, je nějaké náhodné číslo generovaného pro každého uživatele jedinečně. Takže jde poznat, které nahrávky byly od stejného uživatele, ale už nejde žádným způsobem zjistit, který z uživatelů to byl. Takže pokud se dáme přihlásit, uvidíme zase stejný formulář na přihlášení, jako bylo na nástroji pro sběr věd. Funguje to úplně stejně. Potom uvidíte takovouhle hezkou stránku, kde si vymyslíte nějaké uživatelské jméno, přidáte si nějaké jazyky, ve kterých mluvíte, uvolitelně se můžete přidat do mailové konference. Pokud chcete, můžete si i přidat, v jakým jste věku, v jakým jste pohlaví. Tohle se slouží čistě pro demografické data v různých výzkumech, které by, kdyby nad tím chtěl někdo dělat, tak aby tyhle data měl, není jediný. Pokud nechcete, není jediný důvod si je tam přidávat, můžete přispívat plnohodnotně i bez nich. A pak už můžete jít normálně přes tlačítko, to je nahoře, někde mimo screenshot přispět, nebo přes hlavní stránku, to velký tlačítko, jít nahrávat. Vždycky takhle uvidíte. Vždycky takhle uvidíte nějakou větu, kterou musíte přečíst. Kliknete na nahrávat, namluvíte větu, znova kliknete na tlačítko, tím se nahrávání ukončí, jdete na další větu a na další, až uděláte 5 vět, tady se vám takhle u každé věty zobrazí čivečka, kde si můžete poslechnout, jak jste to nahráli, pokud se vám něco nebude líbit, jak jste to namluvili, můžete to namluvit znova, můžete dát odeslat a můžete jít na další. A takhle pořád dokola. Pokud budete nahrávat, dejte si pozor hlavně na několik věcí. Napřed, abyste vyslovovali přesně, co tam je. Vím, že v některých nahrávkách je dost problém, nebo od některých lidí podle hlasu, že často špatně vysloví nějaký, dejme tomu nepodstatný slovo, dejme tomu vysloví někde tvrdý i místo měkkýho. Tohle to už je problém. Není až zase tak problém, pokud někde polknete nějaký písmenko nebo slabiku a nezměníte tím to slovo, ale pokud už vyslovíte jakoby jiné slovo v tomhle kontextu, je to problém. Pokud bude na pozadí té nahrávky nějaký hluk, je to v pořádku, ale na co si musíte dát bacha, je, aby na pozadí někde nemluvila třeba televize nebo nikdo jiný tam nemluvil. V každé nahrávce by měla být rozeznatelná jakoby jenom jedna řečová stopa. A to je ta, která je tam napsaná. Pokud je tam rozpoznatelná jakákoliv jiná řeč, tak ta nahrávka už je špatně.
Pokud byste u té věty viděli nějaký problém, tak můžete tady vlevo dole kliknout na tlačítko hlášení. A pokud tam uvidíte takový problém, tak můžete nahlásit, že třeba věta obsahuje nějaké urážky, které by se tam v datasetu vyskytovat většinou neměly. Nebo že věta obsahuje nějaké gramatické chyby. Pokud je... Vím, že v některých jazycích, třeba francouzština, se může celkem často stát, že se tam objeví nějaké věty v jiném jazyce. V češtině jsem na to zatím narazil, ale kdyby se vám to stalo, můžete to tady taky zvolit. Pokud tu větu prostě nevíte vyslovit, nezvládnete to, nebo se vám zdá, že ta věta je příliš komplikovaná, taky to můžete zvolit, nebo jakýkoliv jiný důvod. Může se vám třeba i stát, že si budete 100% jistý, že ta věta je z nějakého díla, které nebylo zveřejňováno jako volné dílo, taky to je dostatečný důvod pro to, abyste tu větu mohli nahlásit. Potom, co je každá věta namluvená, tak se musí ještě přistoupit k tomu ověřování. Každá věta je nutno ověřit. Vždycky ověřování probíhá na stejný adrese, vždycky v sadách po 5 větách. Požadavky jsou v podstatě stejné jako na nahrávání vět. Tady nahoře stačí akorát překliknout zmluvte na poslouchejte a už můžete jít poslouchat. Vždycky uvidíte větu, pustíte si, zkontrolujete, že bylo vyslovená přesně tak, jak je tam napsaný. Pokud ano, zmáčkněte ano, pokud ne, zmáčkněte ne, jdete na další větu. Není v tom žádný problém. Tady, pokud plánujete ověřovat nějak víc vět, doporučuji si nastudovat ty klávesové zkratky. Může to dost usnadnit, i když jsou takový neergonomický. Pokud budete si to nějaký problém, pořád můžete ji nahlásit. Není v tom žádný problém, i kdyby byl problém s nahrávkou třeba. Pokud se nejste jistý, jestli je to správně nebo ne, můžete přeskočit, nebo stejně jako u nástroje pro sběr vět. Pokud si nejste jistý, prostě zmáčkněte, že ne. Vět je dost. A je to lepší, než tam mít nějaký špatně odsouhlasený špatný věty. No, co je ale třeba hlavně dbát u toho ověřování je, aby ta věta byla vyslovená opravdu přesně. Pokud ten člověk tu větu namluví, může se snadno někde přehlédnout, říct někde něco jiného, než tam bylo. Kontrolujte si to, že je to opravdu přesně vyslovovaný tak, jak to bylo. A pokud si nejste jistý, nebo tak nějak všeobecně, nejlepší je, pokud si tu větu pokusíte napřed poslechnout, a poté si tu větu teprve přečtete. Protože pokud si tu větu napřed přečtete, tak je tam určitý nemalý riziko, že při tom poslouchání se pokusíte si tak nějak bezmyšlenkovitě domyslet zbytek nějakých slov, které třeba nemusely být slyšitelný, nebo tak, a mohli byste to neúmyslně špatně ohodnotit. Takže je doporučovaný si každou větu, kterou ověřujete, napřed poslechnout a pak to přečíst, jak by měla znít. A teďka se ještě krátce už jenom zmíním o tom, co se děje s těma sezbíranými datama dál. Vytváření datasetů z těch nazbíraných vět je celkem náročná manuální práce. A jak nejspíš víte, Mozilla teďka není zrovna v nejlepší situaci personálně ani. Takže z vydání datasetu probíhá jenom dvakrát do roka, vždycky v červnu a prosinci. Nejbližší by teďka mělo být někdy v půlce prosince až začátku ledna, pokud se nepletu. Pokud si chcete ten dataset sami pro sebe stáhnout, můžete na hlavní stránce normálně nahoře kliknout na datasety, o tomhle se zmíním za chvilku. Takže si zvolíte, jaký dataset chcete. Poslední a zároveň i první vydání datasetu z češtiny bylo teďka v červnu tohoto roku. Vidíme, že to má nějakých 700 MB celkem dat. Je tam 26 hodin audiozáznamu, který už byl ověřený. A k tomu nějaký další 3 hodiny záznamu, který byly sice namluvený, ale ještě nikdo neskontroloval, že byly namluvený správně. Tohle akorát zadáte svou e-mailovou adresu. E-mailová adresa se zadává z důvodu GDPR, že každý uživatel, který
přispěje data do projektu Common Voice, musí mít možnost ty své data i z té databáze odstranit. Takže v případě, že by vznikl nějaký takový požadavek na odstranění dat, bohužel nebude na výběr, než prostě obeslat všechny lidi, kteří si ten dataset stáhli, že ty konkrétní některé data už nemůžou používat. Je to nepříjemný, ale nedá se s tím nic dělat, bohužel. A to je tak nějak všechno k tomu vydávání datasetu, prostě si to můžete stáhnout. V nějakých CSVčkách, tam je seznam těch věd, je tam hromada MP projekt, myslím. A můžete s tím hrát, jak chcete. Ještě se zmíním o něčem úplně novým. Úplně na závěr. Teďka ve čtvrtek byl pro češtinu spuštěný první cílový segment, který se zaměřuje primárně na nahrávání slov ano, ne a číslic od 0 až do 9. Každý uživatel, který teďka v době toho běhu segmentu vleze na stránku Common Voice a dá nahrávat zvuky, tak primárně prvních 12 jakoby věd, který dostane na nahrávání, budou tyhle jednotlivé slova. Potom se ty slova budou objevovat dost často i v ověřování. A tyhle z těch 12 slov bylo, tenhle ten cílový segment byl původně určen pro projekt Firefox Voice, ten ani teďka nevím, jestli furt ještě běží, nebo už byl zrušený. Ale pořád je to cílový segment, který může být dobře využitelný třeba na nějakou, kdybyste si chtěli dělat, jdeme tomu numerickou klávesnici, na kterou můžete mluvit, nebo něco v takovém stylu. Pořád to může být užitečný. A je to takový dobře viditelný cíl, kterého jde dosáhnout. Takže jakmile tady skončím přednášku, byl by fakt fajn, kdybyste všichni lezli na stránku Common Voice a alespoň těchto 12 slov namluvili. Čím víc lidí, tím líp. A každý člověk, který to namluví, pak může pomoct eventuálně vytvářet nějaké zajímavé hlasové aplikace v češtině. Jak jsem říkal, tohle bylo spuštěné teďka ve čtvrtek. A to je ode mě všechno. Vidím tady nějaký dotazy. Je tady dotaz, že pokud mi myslí někdo elementární krátkou českou větu, je pravděpodobné, že taková věta byla slova použita v literatuře i tisku. Tady není ani tak problém s jednotlivýma větama, jako se sadama celých vět. Protože věta jako samostatný celek není autorsky jako chránitelná. Že tady vidím nějaký příklad, že závodník musí překonat všechny překážky, byl použit v nějakým článku. To problém není, pokud je to jenom takhle jedna samostatná věta, tak tu v podstatě nejde autorským zákonem nějak chránit. Problém by byl, kdyby z toho článku bylo sebraných, dejme tomu, 10 vět, nebo nějaká významné množství vět bylo sebraných z jednoho zdroje a ten zdroj nebyl zveřejněný jako volné dílo. V tom případě by se už šlo bavit o plagiarizaci toho zdroje. A to je další dva dotazy. Jak hodnotit větu při poslechu, kde řečník vyslovil slovo správně, ale s dialektem? Například sedm vyslovené jako sedm a sedm. Tohle to bych osobně asi neviděl jako problém. Pokud je tam slyšet to nářečí jako problém, bych to osobně neviděl, pokud tam není vysloveně o tom, že by se tím nářečím ta výslovnost posunula až do nějakého jiného slova, že by tam byl jiný spisovný přepis toho slova. Teďka mě nějaký příklad se mi nenapadá, ale pokud je tam čistě o nářeční výslovnost nějakého konkrétního slova, problém by s tím být neměl. Pokud výslovnost věc s cizojazyčnými slovy, pokud děláme příklad slovo fantazie, fantazie je zrovna
anglický tvar, takže tam bych spíš očekával tu anglickou výslovnost. Pokud by to chtěl, aby ten slovní řečník přečetl česky, nejspíš by napsal fantazie, ale je to zase takový problematický případ. Pokud soudíte, že naprostá většina lidí by to slovo přečetla tak, jak bylo přečteno, tak nevidím důvod v tom dát ne, ale jinak bych se spíš držel toho, že lepší zamítnout dobré věty, než poslat dál špatné věty. Takhle, abych to řekl. Další otázka, jestli jsou použitelné nedokonalé nahrávky s logopedickými vadami nebo s jazyčným přízvukem. Nedokonalé nahrávky by použitelný být měly, pokud je tam jakoby jednoznačně ta výslovnost. Já se teďka zkusím vrátit na správný snímek. Ještě kousek. U některých jazyků, například u angličtiny, je možný si i nastavit přízvuk, jaký máte. Pokud máte nějaký přízvuk. U češtiny tohle bohužel zatím nejde, ani o tom nebyla s tím nějaká snaha to zprovoznit. Pokud jsou logopedické vady, a jak už jsem říkal, nedochází tam ke změně přepisu vyslovovat, jakoby není možnost to, co bylo řečeno, spisovně přepsat nějakým jiným způsobem, než to je napsaný, neměl by to být problém. Cizojazyčný přízvuk by taktéž měl být v pořádku. Takže pokud byly nahrávky nahrané s těma vadama, normálně bych je odsouhlasil. Jestli vám to takhle stačí. Tak. Když se dopíše dotaz, který tam vidím, tak bych se zeptal já. Čistě takhle z osobního prospěchu, když si takhle namluvím věty, bude potom větší šance, že mi ten strojový rozpoznání bude lépe rozumět? Jistá větší šance tady je. Záleží na tom, kolik těch vět namluvíte a jakým způsobem pak ten systém bude trénovaný. Pokud bude trénovaný tím způsobem, že od každého uživatele bude vzítých maximálně nějakých 200 nahrávek, a bude dost uživatelů, což by bylo fajn, kdyby bylo ve výsledku, tak by vám to mělo rozumět stejně dobře, ať už jste se do toho nějak zapojoval nebo ne, ale pokud tam bude nějaký pouze menší množství uživatelů, tak je tam dost nemalá šance, že pokud se do toho nějak sám aktivně zapojíte, tak vám ten systém pak bude rozumět to kousek líp. Děkuju. A když třeba řeč o technice, tak předpokládám, že mluvíme o FITu, kde my jsme jako OpenAlt, tehdy jsme ještě jako Linux, ale vždycky mývali i přepisy toho mluveného do textu, kdy jsme učili právě na krátkých ukázkách to, co zaznělo v té přednášce, protože jsme přepisali do textu a bylo to teda opravdu velmi, velmi náročné, že kde jsem si myslel, že ten mluvčí je naprosto perfektní a dobře artikuluje, nezadrhává, nepřeřekává se, tak těchhle z těch různých zamlk, přeřeků tam bylo hrozně moc, tak jestli je lepší to teda mít jako předpřipravený test, který je vlastně čtený podle psaného textu? Tady ten Common Voice je stavený čistě na tom, že je to čtení těch předpřipravených textů a jsou to jenom vždycky jednotlivé věty, takže tam ani nějak moc ty záseky nehrozí. A tam hlavně je problém s tím, že kdyby se to dataset sbíral opačným směrem, tak věty na čtení jdou se sbírat i nějak jakoby automatizovaně. Třeba z té Wikipedie bylo vytažených nějaká hromada vět, které už byly napsané, nikdo se s nimi nemusí přepisovat. Kdyby si lidi vymýšleli nějaké vlastní věty, které by říkali, a pak by je někdo přepisoval, tak by jednak si ti lidi, co to říkají, museli ty věty vymýšlet, což může být občas dost problematické a obtížné. A pak ti lidi, co by to přepisovali, tak by s tím měli výrazně víc práce. Tohle je prostě takový zábavnější a jednodušší pro všechny zapojené.
jestli jsem pochopil otázku správně. Děkuji, rozumím. Mě k tomu inspiroval právě ty přepisy z těch projevů v Evropském parlamentu, že vlastně to byl podobný mechanismus, že z něco zazní z mluveného slova a zpětně to převedení do textu a je to hlídaný člověkem, jaký je tam text. Ale z toho Evropského parlamentu to byly importované vysloveně ze zápisů, co k tomu existovaly. A vlastně ty texty, protože Evropský parlament mluví v více jazycích, tak si ani nejsem jistý, jestli ty texty vlastně vůbec zazněly nebo byly pouze v textové podobě předtím jako vytvářený. Ne. Děkuji. Čas nás doběhl, takže nebudu to dál protahovat. Všem děkuji za pozornost, budeme pokračovat za 15 minut a Jindřichovi velmi děkuji za přednášku a doufám, že se teda ostatní to zapojíte a zkusíte tady ten projekt podpořit i svou účastní.